Tohle je Hostivice, malá obec hned na západním okraji Prahy s populací přes 8000 obyvatel. A rychle jich přibývá, protože se sem stěhují bohatí Pražané, kterým Praha smrdí. Máme tu krásný zámek, náměstíčko, Lidl a nádhernou přírodu kolem hostivických rybníků. Ideální na procházky, probíhání, venčení. Nádhera, že? Jsem opravdu rád, že... Počkej, no to si ze mě děláš ne. No tady udělal ten bordel. V Hostivici u Břeského rybníka je bezdomovecká sluň. Mají tam opravdu hodně odpadků všech druhů. Hokejové přilbice, hajtly a podobně. Je potřeba najít způsob, jak jim to tam uklidit a zároveň je naučit, jak nedělat nepořádek. Já se toho ujal. Dobrý den, jmenuji se Pavel Mikeš, přezdívají mi Herdin a jsem jedna z těch internetových celebritek, které vycházejí v této době na povrch. Chci uklidit tamhle ten bordel. Pojďme spolu udělat Hostivice great again. Bing, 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 bing. Už dlouhou dobu mě trápí svědomí, že mám špatný vliv na děti, alkohol, sprostá mluva, ofenzivní témata. Jsi se mnou na tábor Adolf Hitler 1941. No. Ano, nemířím svůj obsah na ně, ale tomu, že mě sledují, nezabrání nikdo. Ani jejich rodiče, leda, že by vyhodili počítač z okna. Chci to vykompenzovat něčím aspoň trochu dobrým. Pokud tedy máte zájem mi s tím pomoct něco dělat, sejdeme se zde před zámkem Hostivici tuto sobotu ve 12.00. Děkuji za zhlédnutí, na ty, co přijdou, se samozřejmě těším. Mějte se pěkně.